Kudrnová. Haló. Kudrnová. Něco v tom praská, Hergot. Promiňte, já jim kneke brod. No. Odpuste to se. Kdo volá? Paní Kudrnová, tady je Pažitka. Pažitka, vzpomínáte si, byli jsme spolu v Lázních. Ve Smrdákách. Pažitka. Říkávala jste mi šnitlík. Aha, takový menší, no. Hubenoučký, no, tak. Hugo, tuším, co? No, Čenda, taky jsem přibrala vyrost trošku, ale hlavně, že jste si vzpomněla, paní Kudrnová, to jsem rád. No to je ale od vás hezký, pane Petrželka, že jste se ozval a co byste rád? Ale já bych vás chtěl vylákat z vašeho toho hnízdečka, paní Kudrnová. Ano. Rozumíte, já jsem bral nějaký prémie, tak mám takovou představu. Ano. Hezká vinárna, my dva, šampaňský, omeleta s překvapením, dva, tři, čtyři gruziňáčky bez překvapení. Ano, a pane Cibulka, vy myslíte dneska? Tedy pažit, a to nevadí, dneska, paní Kudrnová, no tak ne hned, za hodinku, takže byste na sebe něco hodila. Pane Kopr, já půjdu kdykoliv, jenom ne dneska. A proč ne dneska, paní Kudrnová? No tak co pak vy nevíte, co je dneska večer v televizi? Thank you.
Poslušte, tady přece nemůžete číst. Ne, to se opravdu tady nedá, tady je tak špatně vidět, já to zkusím tamhle. Ne, no tak jak si se to přece nehodí. Přes toho nic nemáte, víte. Ale... A oni taky ne, tak já budu číst na hlas. Odposlechnu to. Podívej se, Ivanko, tamhle to auto, to je bourák. Asi 4letá Ivanka s údivem. On se naboural. 50 korun posíláme ani krátké spodolí. No, nechtěl byste toho nechat. Tak já najdu něco veselějšího. Ale... Malé historky Jiřiny Bohdalovy. No, to už vůbec ne. To jste neměla dělat, kolegyně. Víte, jak je důležité se zasmát? Mm. Psychologové nedávno vypočítali, že každým zasmáním si prodloužíte život, hádejte o kolik, o 3 minuty. No, tak to není zrovna moc. No, nemyslete si, když se budete smát 30 let, 10krát denně, tak to hodí přes půl roku. To uvidíte 2 televizní seriály navíc. No jo, ale zasmějte se 10krát denně. No. To není problém. Ovšem musíte se smát všemu, rozumíte? No, to vám třeba uteče mlíko a řeknete mlíko, mlíko, teď ty daleko neutečeš. A už je legrace, jo? Nebo vám příkladně uteče choť. No a já řeknu choti, choti, však ty daleko neutečeš. No, nebo to je trouba, vím, poprší, on si zapomněl deštník. Nebo tak, rozumíte? No tak při téhle metodě se vám zřejmě Hamlet jeví jako naprostá veselohra. No to bych prosil, ovšem daleko větší psina je Otelo. Na to vůbec nesmí mít, to mě vždycky vyvedou, jak se směju. No to. Já se taky ráda zasmívala, přeci jenom něčemu veselýmu. Tak počkejte, tak já vám povím, já znám takovou, to přímo takový vtip veselý. No tak. Jak se potkají dvě sousedky na návsi a ta jedna povídá ty druhý, poslouchejte paní, jak je to možný? Včera, jak byl ten šílený vítr, vám šel z komína úplně rovnej kous, jo? A ta první paní, to je děsně veselý, ta první povídá, on manžel se namích na kluka a spálil mu pravítko. Koukám, že ale vy si tedy smíchem moc ten život neprodloužíte. To taková paní Lítalová od nás domů, ta tady bude do stovky, ta se chechtá, kudy chodí. Která paní Lítalová? No to je jedna paní od nás domů, nějaká jedno, Lítalová. To vám tuhle potkal jejího muže, nějakýho Lítala, Doubek, to je taky od nás domů, důvěrník domovní. A... Ten prej mu povídal, poslouchejte, pane Lítal, ta vaše paní, to je takovej smíšek. Já jí tuhle vyprávěl anekdotu a ona se tak smála, že spadla z postele. Některým lidem stačí málo, že jo? Já znám rodinu, kde si den co den vypravují ty též vtipy. Aby se nezdržovali, tak si je očíslovali. Jo, takže tatínek řekne 8:30 a všichni se lzejí smíchy, jo? No vy mi to nevěříte, ale já jsem to tam zažila. Tuhle kluk zčista jasna povídá 18 a otec mu vrazil strašnou facku. A povídá, kolikrát ti budu opakovat, že před dámou se říkají jenom slušný vtipy. Ale oni dobře dělají v té rodině, protože veselá mysl, to právě jsem vám chtěl říct, je půl zdraví. A nejlíp, vůbec nejlíp je na tom ten, kdo se dovede zasmát i vlastnímu trablu, vlastní smůle, rozumíš? Třeba jako vy. Jako já, no jistě. Teda v tom případě bych pro vás něco měla. No tak jsem s tím, no. Se teda pobavíte, opravdu. No tak honem. Kdybyste tady chvilinku počkal, jo. Jo tak, aha. Se pobavíte. No, to jsem zvědav. Já tady počkám. Já tady počkám, jestli dovolíte. No a když už tady tak stojím, tak vám aspoň řeknu, že příští číslo našeho televariete bude vystoupení artistické skupiny z Německé demokratické republiky 3 El Vocaris. Já jsem vám chtěl říct ještě jednu takovou žertovnou historku. Ta je taky výborná. Jak si pan Kobliha? Nebo pan Buchta, jestli se vám to... To je jedno, Žemlovka to bude. Jo? Tak pan Žemlovka si kupuje auto v autobazáru, jo? Preclík by taky, no třeba preclík, aby to bylo komičtější. Tak pan Štrůdl si kupuje... Taky dobrý, Vánočka, no, taky dobrý. Si kupuje auto v autobazáru, si vybírá a vedoucí, se jmenuje Mazanec. Nebo jak chcete, to je jedno. To je jedno, Rohlík. Rohlík, no. O Žemle by bylo. No, vedoucí, já teď nevím už které, víte. To už je nějak... To je jedno. To máme na Pečíno až do Vánoc. No tak ten vedoucí mu nabízí auto tomu Bandurovi a ten povídá, poslouchejte, pane Dalamánek, to je nějaký velký. No a ten vejpečka povídá, buďte klidnej, ono se srazí. A co máte ty mušky?
Právě na ten vtip, víte. On je teda starý, rozumíte? Jo. Počkejte, co ale, to děláte? Je dobrý. Ne, moment, ale co, pořád co chcete dělat? Úspěšnej. Počkejte, nebázněte, nedělejte hlouposti. To jste zbláznila, nebo co já? Podívejte se. Ale já ono, nemám... Ono není problém prodloužit si život smíchem, já víte? Nemám ale musíte se holt smát všemu. Já nemám jinou kravatu tady sebou, já... Jak já teď vypadám? Strašně. Co se smějete? Proč se smějete? Proč? Aby tady byli o 3 minuty díl. Tedy... Poslouchejte, kolegyně, to... Já ne... To už tedy to tedy, promiňte, kolegyně, ale... To tedy přestávají meze, já si jdu stěžovat na vás. Slyšeli jste to? A takovej to býval smíšek.
všimla jste si, kolegyně, jak jsem vyběhl ty schody, já vám mám takový pocit, jako bych nějak omlát, nebo ale co? Víte, že já rovněž, ovšem stejně si myslím, že ty schody bejvaly nižší. No jo, no tak musíme se naučit odpouštět vlastním nohám, že jo? No tak to není tak těžký, jako odpouštět lidem, že jo? No to mě povídejte. No. Já mám náhodou kliku teda, já jsem obklopen lidmi, kteří odpouštět dovedou. Jo. Moje žena mi odpustila, že jsem si ji vzal. No. Můj tchán mi odpustil, že jsem si nevzal všechny jeho dcery. A pak mám taky tetu, to je tak hodná ženská, ta odpouští i našim fotbalovým reprezentantům. Jo, no tak všem. Já umím tedy taky odpouštět. Jo. Já umím odpustit. Podívejte se, ale nenápadně, jo? Na kraji pátý řady, tamhle, levo. No. Na toho pána, podívejte se. Myslíte toho, co spí, jo? Jo, jo. Je to úplně uráží. No nemohl on se vyspat doma? No tak třeba se unavil k večeru a že? Ale no ne, to nejde, ale představte si, že já jsem tomu člověku dala volnou vstupenku. Tomuhle? No. No tak to bych tedy řekl, že to je od něho vůči vám krajně tak. No to já bych řekla, že je to od něj vůči mě přímo zprostňárna. No. No ale já mu to odpustím, podívejte se. Já mu to odpustím a ani slovíčkem mu to nevyčtu. No to vás teda obdivuju. Víte, děkuju. Mimochodem, kdo to je? Jeden můj známý. Jako odkud nebo? Jo. Z autoservisu. Aha. Jo, tak. Takže vy nemáte ani tak vznešenou povahu, jako spíš zanešený karburátor. Můžete mi říct, kolik je hodin? Kolik je čeho? Hodin. Jo, hodin. Já mám půl druhý. Teď půl druhý? Já mám půl druhý, už dva dny. Ale no. No tak to máte ovšem ty hodinky jaksi bez užitku, co? No proč? Půl druhý a ve 13:30 ukazují správně. A proč chcete vůbec vědět, kolik je hodin? Ale teď, no tak já někoho čekám, co? Víte. Tady? A on nejde a nejde. No. Tady máte rande. Jo. No to rande tak. A kdo to je? Já čekám čaroděje mého srdéčka, víte. No ne, no to je jeden z nejpopulárnějších lidí těchto let. Jo. No. Já budu hádat, jo. Já vám pomůžu, jo? No. Tak jeho příjmení končí na ček. Příjmení končí na ček? No. Zima Pepiček. Ale. Tam příjmení. Tak Pepiček, jo, tak no, příjmení, to, ano, to. Příjmení. Já budu hádat dál. No. Hudeček. Ale ne. Holeček. Ne. Doleček. Počkejte. Co je? Já už slyším jeho kroky. Krokáček, to je blbost. Ale dejte pokoj, krokáček. Slováček. Jo, Slováček, no. Ten jak hraje s Goťáčkem. Thank you.
zimno jak sto diabłów, leje deszcz, a świat uderzy w płaszcz. Nawet kropli słońca bury zmierz, a w tym wszystkim ja. Vám teď předvedl, jestli dovolíte, co jsem se naučil minulou neděli. No, můžu, prosím, jo? Prosím, no. To je taková maličkost, ale hezká. Vy máte něco proti kartám? Ale no tak nic zvláštního, akorát, že dědeček prohrál v žolíkách mlejn. A maminka, no, jak ta se natrápila, že tatínek neumí mariáš. Promiňte, ale proč se maminka trápila, že tatínek neumí mariáš? Protože on ho hrál. No jo, no tak to, jak se z karet stane vášeň, no. To nikdy nevede k dobrým koncům. Ne. To já mám známýho jednoho inženýra, jak ten vám má pokopaný nohy, to je modřina vedle modřiny. Tak počkejte, to má snad z fotbalu, ne? Ne, z kanasty, on hraje s manželkou proti sousedům. Aha, a oni si dávají... No, tak no, já bych vám předvedl, jestli no, dovolíte, co jsem se naučil minulou neděli. No já vám řeknu, ono, kanasta, víte? Ono to není taková jakoby hazardní hra, ale poukr, to je karban, to je to hazard. Já vím, samozřejmě, no, poukr, no to mě povídejte, no. Já to teda nehraju, ale já ležel jednou v nemocnici a tam leželi se mnou dva. Poukristi? No, nějaký šefl a nějaký bubeníček a ty vám byli tím, jak říkáte, poukrem úplně posedlí. A oni vám neměli karty, oni mě nějak zabavili nebo co a oni vám ukradli ze zoufalství vrchní sestře takový lístky s diagnózama. A napočítali, rozdali to a hráli s tím. A o velký peníze? No jo, v banku bylo moc peněz. Já se pamatuju, takhle ten šéfl povídá, tak to bude asi moje, já mám 3 slepý střeva, 1 žluční. A ten... Ovšem nevyhrál, on ten bubeníček měl 4 infarkty. Tak já bych vám předvedl, co jsem se naučil minulou neděli. Prosím vás, vemte si libovolnou kartu, jo? Si vemte. No počkejte, která to je libovolná? No, kterou chcete, jako kterou... Jo, jako kterou my, Libo, tak to bych si vzala tuhletu.
No. Tak. A teď si ji prohlídněte, zapamatujte si, jo. No. A teď nej vložte takhle do toho balíčku. Dávejte pozor, jo. Je. To je taková maličkost, ale opravdu zajímavá. A teď dávejte pozor, já ji uhádnu, jo. Byla to dáma trefová. Víte, že jo? No, to je samozřejmě. Jak to děláte? To je takový trik. Jo. Jsem se naučil minulou neděli. No jo. Nemohl byste mi to předvést ještě jednou? Ale rád, jo, samozřejmě, no, jistě. No. Vyberte si kartu, no, no, tak kdybyste ty karty ovšem dal obráceně, víte? Jak obráceně? No obráceně, no. Takhle myslíte? Ale ne takhle obráceně. Obrázkama ke mně. No. Obrázkama no, ke mně. No, já vám rozumím, ale já myslím, že to jednou stačí, ne? Ale ne, to dneska je dobrý. Tak. Aby jsme zase nezdržovali, víte? Tak, já si vyberu, je to tak. Teda, no, ale... no, a teď to tam dám a já sama. No prosím. Já vám dám zabrat, rozumíte? Sama, no. Tak a já si to sama zamíchám a teď a jsem zvědavá, opravdu, že co to, s tím budete dělat. Dělat. Víte? Protože on se koukal. No ty on to viděl, která co já to byla? Srdcovej král. Správně, no. Souhlasí. Že teď sluncem smím, za to já dešti vděčím. Tehdy začalo to tím, že nám on hlavu zmát. Pár minut a jedno jen vím, mám dešť rád. Vítr světlýho střás krokům dal jiný cíl, tam, kam chtěl zavet nás. Náš déšť proudem lil na bulvár, změnil máj na apríl, no a nás šťastný pár. Že chtěl jako já do tvých vlasů se vpít. Náš déšť chválen buď na stokrát, přišel nám zprávu dát, že tě mám, že mě mám. Proto říkám, jdeš náš. Slít, že chtěl jako já do tvých vlasů se vpít. Náš déšť chválen buď na stokrát, přišel nám zprávu dát, že tě mám, že mě máš, proto ploudí. Proto říkám, jdeš na.
Pozřište, já vám řeknu něco veselého, jo. Už jsem vám říkal ten vtip o tom mladým psychiatrovi, jak přišel do toho léčebného psychiatrického ústavu a jeho ten ředitel provádí potom do mě. Tak já vám ho řeknu právě, no. No. Tak ho provádí potom ústavu, že ano, a přijdou do jednoho pokoje a tam je 8 prázdných postelí. A ten ředitel povídá, vidíte, pane kolego, tady například máme automobilisty, samý pacienty automobilisty. A ten mladý psychiatr povídá, promiňte, ale kde jsou ty pacienti automobilisti? Já žádný nevidím. A ten ředitel povídá, podívejte se, pořádně, pane kolego, ležejí pod postelema a spravujou. Dobrý, ne? Co? No, tak já nevím. No, jsou koníčky, který si člověka úplně podrobí. No jo, to no, jo, ano. To jo. Já bych řekl přímo, že jsou koníčky, který si člověka úplně podrobí. No, no jistě. A nejhorší je, kolegyně, když se z takového silného koníčka stane povolání. No to je potom přímo kledba. Ano. Kde já si myslím, že ten člověk, který například předpovídá v televizi počasí, má to předpovídání tak rád, že předpovídá, kudy chodí. No jo, já si ho dokonce představuju, jak přijde domů večer. Ano. A nasaje vůni z kuchyně a řekne, k večeři budou smažený kotlety. Yeah. Jo? A když pak zjistí, že je risotto, tak řekne, že to předpokládal, ale až po přechodu fronty vysokého tlaku. A jeho žena na to řekne, že se v té frontě tlačila, jak mohla, ale kotlety už nebyly. Co? Já mám kamaráda opraváře, to je přesně tenhle typ. Ten k nám přijde třeba večer, třeba pozdě, on by pořád něco opravoval. On opraví dětem úkoly, mě opraví kravatu, tuhle nám napravil babičku. Ale no jo, to nic není, to u nás v ulici, v jednom baráku, za měsíc 7x hořelo. Prosím vás. No jo, no to bylo veliký vyšetřování. To bylo 7 vyšetřování. Jak to víte? 7x hořelo. A jo, no, víš, 7x. No, veliký vyšetřování. A víte, na co se přišlo? Že v tom domě bydlí požárník, který si nosí práci domů. Ono je hezký a záslužný pracovat, ale lidi si neumějí odpočinout. Víte, oni jsou taky zedníci. No jo. Že v neděli třeba místo, aby luštili křížovku, stavějí chalupářům sauny. No. A víte, jak jsou v pondělí utáhaný? No. Jen tak kolikrát, že dojdou na středisko. No, vidíte. Vy mi to, kolegyně, nebudete věřit, ale já znal kuchaře v jedné restauraci. Je. Ten, když měl v té restauraci volno, tak vařil doma. Ale ne. No, tak už nevaří. Ona mu to žena zatrhla, ona ho přistihla, že odnáší ušetřený materiál do té restaurace.
Tak paní Beránková, jenom chvíličku a bude zoubeček spravený. A nebude ho hole? Nebude to bolet, to víte, že nejenom nechte pusinku hezky otevřeno. Tak tolik ne zase, to jenom abych se tam dostal nástrojem. Já sám zůstanu venku. A co pak, že jsem, paní Beránková, tak nechte otevřeno, že jsem tak dlouho neviděl pana manžela. Jo, on je v zahraničí, pan manžel, aha. A to je asi služebně, že? Jo, na sympóziu ve Varšavě. Tomu závidím, to je krásné město Varšava. A co děti, ratolesti vaše? Já vím, že už jsou velký, víte? Jo. Tak klukovi je 9 a holčice 12. Jo, 11. Toto letí, vidíte, já jsem myslel, že to je v obráceně. Tak, jsme pro dnešek hotoví, můžete si vyplivnout. Děkuji vám, pane doktore, a kdy mám přijít příště? Co říkáte? Kdy mám přijít příště, pane doktore? Pardon, já nerozumím. Já? Ve středu, paní Beránkové. Viva la papa papa, col papa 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 pomodoro. Viva la papa papa, che un capo papa papa po lavoro. Viva la papa papa papa, col papa pomodoro. Viva la papa papa, col papa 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 pomodoro. Viva la papa papa, che un capo papa papa po lavoro. Viva la papa papa papa, col papa pomodoro. La storia del passato ormai ce l'ha insegnato che un popolo affamato fa la rivoluzione. Ragion per più affamati abbiamo combattuto, perciò buon appetito, facciamo colazione. La storia del passato ormai ce l'ha insegnato che un popolo affamato fa la rivoluzione. Ragion per più affamati abbiamo combattuto, perciò buon appetito, facciamo colazione. Viva la papa papa, col popo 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 pomodoro. Viva la papa papa, che un capo popo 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 lavoro. Viva la papa papa papa, col popo la pancia che borbotta è causa del complotto, è causa della lotta, abbasso direttore, la zuppa ormai l'è cotta e noi cantiamo.